Ahoj lidi, dneska budeme točit takový video, kde budeme volat na cizí čísla a už já se strašně bojím. Už to připravení. Já se ty vole bojím. No, my budeme nakonec zavoláme nakonec na 666. Tak jdeme na to. No ještě ne, ale počkej, já vám napíšu nějaký číslo. Nevím. Nebo si najdeme nějaký nejdřív na Google, který na Google vždycky pomůže, takže jo, my nějaký hororový číslo najdeme a čus. Nějaký jsme už našli, 756 tam na hře. 75 tam. Sedm, 7, 7, 5, 6, 4, 0, 8, 3, 2, 1. No tak dělej za volej. Jdete se mnou. Jdu zavolat. To ale volané číslo neexistuje. Tak si děláš to, že? But the number you are calling does not exist. Je nám líto, ale volané číslo neexistuje. Ty hajzle, nefunguje prostě. Tady je další číslo. A počkej, já to naklikám. To je máma. To je máma, to je. Není. Tady. 735. 735. 880. 3, 1, 2. Nic jsem neudělala. Tak musíme na jiný. Musíme třeba nějaký vymyslet. Co třeba 4, 6, 8 třeba. Napiš to tam. Jo, tady. A vy. 4, 6, 8. 3, 9, 5. Ale teď bychom mohli už zkusit. 666, že jo? Čus? Ne, já se bojím. 666. Jestli to existuje, tak noc. Ne. Neexistuje, říká. Znovu říká, neexistuje. Haló, je tam někdo? Existuje nebo neexistuje? Jo, je co tam, ale on to jenom říkají. Tipni to, dělej. Co tam ten? Ono existuje, ale asi má vybitej mobil nebo něco takovýho třeba. Ale já to tady mám uložený. Smažu to. Vole, dejte like a odběr pro další díl, ty vole, já se bojím, co se posralo.